Dobrý den. Vítám vás při sledování posledního listopadového týdeníku Tišnovské televize. Natáčeli jsme převážně v Tišnově, ale zajeli jsme se podívat i do Lomnice na tamní jarmark. Dětské oddělení Městské knihovny Tišnov chystá pro své mladé čtenáře nejrůznější zábavné programy. Jedním z nich je i hra Lovci perel, která vyvrcholila ve čtvrtek 19. listopadu vyhlášením vítězů v kině Svratka. Čtenářská hra Lovci perel začala v Městské knihovně v lednu letošního roku a do svého ukončení na konci října se do ní přihlásilo celkem 87 soutěžících. Tahle ta hra vznikla v knihovně Hradce Králové, kdy se paní knihovnice domluvili, že by chtěli nějak podpořit to dětské čtenářství, aby dostali ty děti k těm knížkám a získali na to grant. A vlastně takhle se pomocí propagace zpropagovala tady tahle ta hra do celé republiky a my díky tomu, že jsme v různých elektronických konferencích, tak díky těm konferencím jsme se o téhle té hře dozvěděli. Každý čtenář, který se v knihovně zaregistroval jako lovec, si vybíral knihy, které jsou označeny jako perlorodky. Ke každé takové knize obdržel hrací kartu s otázkami, které po přečtení vyplnil a odevzdal v knihovně. Za takto vyplněnou kartu získal lovec perličku. Bylo však také možné získávat body za nepovinné otázky. V každé hrací kartě jsou 3 bonusové otázky. Ty, když mě vyplní, na ty, když mě odpoví, tak za každou bonusovou otázku dostanou 1 bod. A když takhle nazbírají 10 bodů, tak zase dostanou perličku nebo si mohli vybrat nějakou malou odměnu. Knih, které jsou označeny jako perlorodky, je ve hře více než 1000. Pokud ovšem čtenář čte knihu, která není takto označena, má možnost z ní sám udělat perlorodku. Když se dětem třeba zalíbila nějaká knížka, úplně pro ně byla prostě nejlepší a nebyla zpracovaná v té hře, tak mohli tady na tuhle tu knížku, kterou si vybrali, mohli zpracovat tady tyhle ty otázky do té hry. Já jsem je potom následně odeslala do Hradce a tam je zaevidovali a zase je rozeslali dalším knihovnám. Odměnou všem lovcům, kteří se přišli podívat na vyhlášení vítězů, bylo divadelní představení Čert, které přijeli do Tišnova zahrát herci z divadla Prkno. Tak a hurá k městu. Vítězové hry byly rozděleni podle věkových kategorií. V kategorii předškolních čtenářů zvítězila Martina Veselá, která přečetla celkem 34 knih. V kategorii čtenářů prvního stupně základní školy byla nejlepší čtenářkou Dorotea Pokorná s počtem 37 knih. Nejlepší čtenářkou druhého stupně a zároveň celkovou vítězkou soutěže se stala Tereza Heinrichová s celkovým počtem 46 přečtených knih a 63 ulovených perel. Já jsem už od dětství docela vášnivá čtenářka, takže pro mě to vůbec nebyl problém a četla jsem mezi tím i mnohem větší množství knih, které nebyly jakoby perlorodky. Takže jednu knížku jsem schopná přečíst, no tak jednu knížku. Teď beru zhruba 300 stran a tak tu jsem schopná přečíst tak za 1 až 2 večery. Další ročník soutěže Lovci perel bude startovat po novém roce. Pokud vaše děti ještě nečtou a mají zájem o knihy, můžete se zúčastnit s nimi. Hra má totiž i variantu pro rodiče, kteří předčítají svým dětem. Více informací naleznete na stránkách Městské knihovny. Hercům z divadla Prkno patřil večer 22. listopadu v kině Svratka. Předvedli tam svoji nově nastudovanou dívčí válku. Hej, teda ti řeknu bývoj, to spalování mrtvol, to je ale pěkně dobej zlozvit. Mám plnou hubu popela, hele. Inu kníže, ale takový zvyk našich předků a i my, poslušní bohyně Morany, tak činíme. A čest a chválu jim vzdáváme. Divadlo Prkno pochází z Veverské Bytýšky a vzniklo v roce 1996. 20leté výročí tedy připadá na rok 2016. Jako svou 20. hru se herci rozhodli nastudovat dívčí válku, kterou napsal František Ringo Čech. Na Štěpána není pána, jeden za 18, druhý bez dvou za 20. Malé ryby, taky ryby. Lubírku a dost! Lubírku, přestaň s těmi příslovími, víš co?
potěš naše srdíčka svým nektarovým hláskem, staroslovanskou pop muzikou, zaspívej píseň o Libuši, Lumírku, prosím. Nemůžu. Jednak nemám naladíno a potom dobře víš, vybere se z jednoho vola dvou koží. My jsme si Divčí válku vybrali proto, protože jako amatéři před skoro 20 lety jsme začínali právě s Divčí válkou, slavili jsme z ní největší úspěch a začali jsme jezdit po vlastně celém Tišnovsku okolí, přes jsme z Veverské Vytýšky a tak jsme asi tak zamilovali a byla tak hodně úspěšná, že jsme se opět vrátili do starých kolejí a právě k 20. výročí divadla jsme ji oprášili. Vývoj! Divčí válku herci nastudovali poprvé v roce 1997, protože ale několik hereček odešlo na mateřskou dovolenou, museli hru na 2 roky přerušit. Letos si hrají v úplně nových kostýmech a s upravenými texty. Že se lidé na nové zpracování těšili, potvrzovali přidané židle v sálu. Cílem herců nebylo připomenout divákům starou českou pověst ani je vzdělávat. Vidím město veliké, jděte do hlubokých moravských vozdů, a naleznete tam člověka a ho první nohy. Postavte tam město a nazvěte ho Brno. Dobrý, ne? No, Tišnov to není, ale... Podle Jaroslava Hemaly je totiž pro amatérské divadlo nejdůležitější pobavit kamarády a lidi ve svém okolí. Učit rozhodně moc ne, spíše to o té zábavě, právě o tom uvolnění se, že každý divák, který přijde na představení, se může zasmát, pobavit, uvolnit se, zapomenout na veškeré starosti, které jsou doma, zapomenout na to, že jde zítra do práce a chce si užít tu srandu, zábavu, která je taková někdy až trošku na hraně dvojsmyslnosti, ale přesto i ty menší děti si z toho odnesou některé svůj zážitek a chápou některé věci úplně jinak. A trošičku jim tu historii nastíníme, ať si někdy trochu otočíme. Vlasta tady byla. Podivnou řeč vedla. Já nevím, co si to ta holka vzala do hlavy, je tvrdohlavá jak mezek. No, někde tlustý, levy pustý. No, to je to, pane, má pravdu. Nechce se mi to líbit. Že hlavně byla milá a hodná. Premiéra hry se konala 20. listopadu ve Veverské Bytýšce a soubor překvapil velký zájem diváků. Následující rok bude Divčí válka hlavním představením divadla, které s ní bude objíždět okolí. Koně! Chválte po měsíci, ženu po roce. Kdo nemáš, s kým by se zvadil, pojmi sobě ženu. Zrno tone, pleva pluje. Proto přeci pleva usluje. Galerie Jamborův dům nabízí Tišnovanům poslední výstavu letošního roku. Ta nese název Už zase na dvou planetách a představuje návštěvníkům tvorbu fotografa Jiřího Foltýna. Vernisáž výstavy Už zase na dvou planetách se konala v neděli 15. listopadu od 15 hodin. A to za přítomnosti autora, který nám objasnil název výstavy. Už zase je to proto, že jsem měl před rokem výstavu, která se jmenovala Na dvou planetách. A teďka další výstava je Už zase na dvou planetách, takže to je jenom taková hříčka. A v podstatě se jedná o planetu Zemi, kterou jsem fotografoval v těch 80. letech a teďka fotografuju planetu Folly, kam se přestěhujeme, až to tady vybydlíme. Výstava představuje náhled do 3 fotografických cyklů. První pochází z 80. let a nese název Upravené krajiny. Autor zde do obrazu aktivně zasahoval a měnil tak výpověď fotografií. Druhý soubor, pořízený na již zmíněné planetě Folly, začal fotograf tvořit v roce 2004. První byla kometa, což byl takový obrázek, který ještě jsem nevěděl, že bude součástí planety, ale pak když mě to připadalo tak jako podivný, tak jsem začal hledat další. Cyklus Planeta Folly vznikl již digitální technologií a nás zajímalo, zdali autor do digitální fotografie zasahuje podobně, jako to dělal v 80. letech u fotografie analogové. Snažím se velmi nepatrně, protože to svádí samozřejmě předělat úplně všechno, ale to nechci. Takže já se snažím skoro fotografovat tak, jak jsem fotografoval, když jsem měl ten velký aparát a jeptišku přes hlavu, tak v podstatě přijedu z dovolené a mám na digitálu 9 záběrů po týdnu. Třetí cyklus nese název Vzkazy. Fotograf se v něm vidí jako prostředník mezi divákem a přírodními silami. Do přírody umístí karton, lepenku nebo papír a počase je vyzvedne. Vzkaz, který na něm příroda zanechala, fotografuje a následně předkládá divákům, aby si jej sami rozluštili.
Dva mladší fotografické cykly jsou stále otevřené a autor do nich pořizuje další snímky. S jeho tvorbou se tedy bude možno setkat i v budoucnu. Nyní si však nenechte ujít výstavu, kterou můžete navštívit až do 23. prosince v Jamborově domě. Pomalu, ale jistě se blíží Vánoce a my opět přemýšlíme, čím obdarovat své nejbližší. Možnost zakoupit něco pěkného a originálního se naskytla v sobotu 21. listopadu v Lomnici. První ročník řemeslného jarmarku se v Lomnici konal před 5 lety a jeho vznik iniciovala tehdejší předsedkyně okrašlovacího spolku pro Lomnici a okolí Milada Fialová. Jeho dnešní podobu zajišťuje několik organizací. Na tady tom ročníku se podílí vlastně 3 subjekty. Je to TJ Sokol Lomnice, Městys Lomnice a základní škola, základní umělecká škola a mateřská škola tady v Lomnici. Jarmark začínal v 10 hodin dopoledne v místní Sokolovně a návštěvníci si mohli prohlédnout a zakoupit vyřezávaná mýdla, malované obrázky, keramiku, proutěné košíky, koření, různé adventní dekorace a další spoustu zajímavých výrobků. Přímo na místě také mohli zhlédnout výrobu tzv. Vinutých perlí. Tady ty řemeslníci, co jsou, to jsou převážně místní a z blízkého okolí. V podstatě pro ně je ten jarmark. Jsou to většinou amatéři, kteří to dělají při své práci, baví je to, mají to jako koníčka. Tak tady ten jarmark je právě i pro ně, aby prezentovali to, co si doma v podstatě na koleně vytváří. Hezkým zpestřením pro návštěvníky bylo i pěvecké vystoupení maminek s dětmi. Říkají si královničky a dětské a lidové písničky v jejich podání se setkaly s velkým úspěchem. Sedne na špic na tu lati, počne sobě štěbet, tati, počne sobě štěbet, tati. Soubor je silné slovo, my jsme spíš kamarádky, jsme kamarádky, které žijeme tady na Tišnovsku v různých vesnicích, máme spousty dětí, které na nás mluví pořád, například když děláme rozhovor do televize a setkáváme se vždycky jednou týdně u někoho doma a zpíváme si, začalo to, že jsme se začali zpívat pro radost a pak jsme se rozhodli, že vydáme CDčko a tak jsme ho vydali, byly to Královničky, což jsou původně vlastně písně, možná někteří je znají od Janáčka, krásný starý písničky, které se zpívaly hojně na Tišnovsku. Byla to taková tradice, kdy mladé pany chodily po vesnicích a my jsme k tomu dělali takový kontrapunkt, protože jsme všechno matky, do pan máme už tím pádem docela daleko a jsme nadšený tady těma písněma a dneska jsme zpívali ovšem už lidovky, spíš jako dětský písničky, pro které se snažíme vymýšlet třeba vtipný nebo zábavný aranže, třeba nějaký písničky, které nás nebavily v dětství, tak se snažíme zpívat tak, aby nás teď bavily. Takže stejnou měru zpíváme pro sebe, pro naše děti a pro naše přátelé, sousedy, kteří se nás můžou třeba při takové příležitosti poslechnout. Vystoupením královniček jarmark nekončil. Ještě několik hodin poté mohli nově příchozí prohlížet výrobky na stáncích a nakupovat. A třeba právě někdo z vás najde některý z předváděných výrobků pod vánočním stromečkem. Reportáží z jarmarku jsme se rozloučili s týdeníkem Tišnovské televize s datem 26. listopadu. Já se s vámi loučím. Mějte se pěkně a budu se zase někdy příště těšit na viděnou.